Ale my jsme už mluvili o Arminovi, že jo? Hmm. A to je autor věci Kolikrát pro kapelu Lask, která taky vlastně soutěží v našem G2 Band Academy. Já jsem myslela, že už to neřeknu a pořád myslím, jak jsi mě teď urazila s tím talentem. Ne, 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 úplně v pohodě, pochopitelně jenom podotýkáme, že Armin byl spíše producent a zároveň, aby jsme nediskriminovali i ostatní kapely, které jsou v G2 Band Academy od Komerční banky, kterou my hojně podporujeme, tak chceme říct, že kromě Lasku tam je taky M2E a Naděje. Ano, a ty všechny můžete vidět na fakt velkém koncertě Lucerna Music Baru už tuhle, to už je tuhle neděli. Je to už tuhle neděli a já tam jdu, když mimochodem taky? To bys mě musel pozvat, jakože mám tam plus jedničku, takže možná bych tě mohl vzít. Ale spíš ne. Ne, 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 ne. Nevtírej se. Tak, přátelé, určitě sledujte Očko TV, všechny soutěže tam jsou, pochopitelně se dozvíte informace i o Lucerně. A my si teďka právě pustíme koho? Lask. Laskáče. Lask.